Požehnaný dobrý večer, vážení a milí přátelé, lidé dobré vůle. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši milí hosté, biskupové byzantského katolického patriarchátu. A než je přivítáme, předám slovo Vladimíru Kapalovi, který tady sedí vedle mne. Já přeju hezký, krásný letní podvečer a ptám se, páni biskupové, slyšíme se a slyšíme se dobře? Ano, slyšíme se, požehnaný večer. Ano, počujeme se velmi dobře, požehnaný dobrý večer. Takže pánové... Požehnaný dobrý večer, pánové biskupové. Já vám přeji také krásný večer, dobrý pocit z pořadu a nebudeme chodit kolem horké kaše. Víte, já jsem se teď dověděl o něco, já nejsem odborník, ale dověděl jsem se o něco o synodu Amazon. Já nevím, co to znamená a prosil bych, jestli byste nám to mohli osvětlit, o co se vlastně jedná a proč to je z Amazonie. Tak. Ja by som možno, že len taký krátky vstup a potom by som prenechal slovo na biskupovi Metodějovi. Vlastne v dňoch 6. až 27. 10. 2019 sa má uskutočniť synoda o Amazónii. Avšak nie v Amazónii, ale priamo v Ríme. A 17. 6. 2019 roku bol zverejnený dokument Instrumentum Laboris, v ktorom je presne popísané, o čom táto synoda má pojednávať. Tento dokument nezostal nepovšimnutý, ale naopak zareagovali na neho takí kardináli ako kardinál Brandmüller, ktorý ho výslovne nazval heretickým a apostatickým, a taktiež na neho zareagoval aj kardinál Müller, ktorý veľmi presne definoval, v čom je problém vlastne tohto dokumentu a aké veľké nebezpečenstvo vytvára pre celú cirkev, ale v konečnom dôsledku aj pre bežných ľudí a vôbec pre celý svet. No, tu by som nechal rád slovo na biskupovi Metodějovi. Prosím. Tak v podstate tá synoda o Amazonii, ona to je takým pokračováním, už takovým konkrétním vtělení dokumentu druhého Vatikánského koncilu a jejich hlavním cílem je zrušení prvního přikázání desatera. To znamená, jde o modlářství, které je podle písma svatého i tradice církve nejtěžším hříchem, jde o apostazii. No, to modlářství zahrnuje v tomto případě synkretismus a takzvaný internáboženský dialog. A jestliže si vezmeme citáty z druhého Vatikánského koncilu a citáty z Instrumentu Laboris, synody o Amazonii, tak zjistíme, že je zde stejný duch i stejná cesta apostaze a prakticky totožné texty. A prosazuje to nynější apostatický papež František a jde mu o to, aby prakticky křesťanství nebo církev byla převedena na pohanství a přijela to domorodé náboženství indiánů za pravdivé náboženství. Chtějí prakticky zrušit celibát, chtějí světit po vzoru těch kněžek, těch pohanských kněžek, tak chtějí světlit ženy na kněze v katolické církvi, chtějí prakticky zavadit panteismus, kde vlastně stotožňují Boha s přírodou, vůbec nedávají do centra člověka a potom samozřejmě vtělení Ježíše Krista, Božího syna, který se stal člověkem, ale dávají do hlavní takzvaný bohuzmem byla příroda a jí se máme podřídit a nějaké kosmické síly. A je to takové velmi, jak to jich řekli ty kardinálové, o kterých mluvil biskup Timotej, je to taková stupidita, nejen apostaze, ale úplně blázností, že oni vůbec neznají podstatu křesťanství. Protože heretici aspoň znali křesťanské učení katolické a bojovali proti němu, a tady ty to neznají vůbec nic a zavadějí čisté pohanství a prakticky satanismus, kde vlastně chcou do liturgie zavést normálně pohanské prvky takové, že lidé, kněz, celá církev, mše svatá prakticky už nebude mše svatou, ale budou se klanět v podstatě démonům a ďáblu. To je vědomý cíl toho Bergoglia a celé té kliky kolem něho. A je to jasný jako důsledek druhého Vatikánského koncilu, na něho se i ta Instrumentum Laboris odvolává, i František, a jako této pozice by bylo i pokryté s tím odsuzovat jenom Františka a ty jeho kumpány, ale že vlastně musíme ukázat, kde to začalo, kde je kořen a k čemu to dospělo, a kořen ten otrávený je druhý Vatikánský koncil se svým modernismem a synkretismem. To je tak úplně v krátce. Pánové biskupové, proč si vybrali Amazonii, když pokud já mám informace, nebo pokud já vím, tak ti indiáni tam mají téměř minimální povědomí o křesťanství a v podstatě tam křesťanství provozují jenom misionáři, kteří se tam mezi ně snaží, nebo kteří se tam mezi ně dostávají, a já jsem zase nedávno četl, že ani oni tam s tím obracením na víru příliš úspěšní nejsou, protože ty indiáni se chtějí držet toho tradičního svého přírodního náboženství, šamanismu. Tak proč si vybrali zrovna Amazonii? Vystihli ste to veľmi presne, že vlastne tie amazonské vlastne pôvodné národy, i keď z časti prijali kresťanstvo, zostali prepletené vlastne s pohanstvom, s šamanizmom a s tými okultnými pohanskými obradmi a rituálmi. Dodnes je známe, že napríklad v nedeľu môžu ísť do obedu do kostola a po obede podvečer môžu ísť do džungle, aby vlastne tam oslavovali svojich bôžikov, im sa klaňali a im prinášali obety. Toto je tvrdá realita. A vlastne oni toto podhubie, ktoré tam je, to znamená, že tie národy sa nikdy nerozišli s pohanstvom, ale to je následok práve toho, že z Afriky privážali v tisícoch domorodé kmene aj do Amazonie. A teraz títo ľudia boli častokrát aj násilne prevedení ako na kresťanskú vieru, a práve z toho dôvodu si ponechali vlastne tie pohanské obrady. Iní naopak, ktorí sa úprimne obrátili, tak sa usilujú o to zachovať si túto kresťanskú vieru. No vybrali si práve tento kontinent kvôli tomu, že tam je už stelesnené to, čo by oni chceli zaviesť do celej cirkvi. Že oni chcú vlastne ten synkretizmus, tá zmiešanina kresťanstva s pohanstvom, čo nie je možné. To sú nezlúčiteľné veci, kresťanstvo a pohanstvo. Ale tam je to tak zlúčené, akože, tak to poviem, ono to tam nežije v nejakej symbióze. Ono sa to tam stále bije, pretože buď je človek pohan, alebo je kresťan. To znamená, tam došlo k takému nejakému zvláštnemu zlepencu medzi pohanstvom a kresťanstvom, kde sú len nejaké prvky kresťanstva, ale vlastne podstata je pohanská, tak oni práve tohto ducha pohanstva a tento odpad od viery v Ježiša Krista, od kresťanskej viery, chcú zaviesť do celej Kristovej cirkvi. Toto je ich cieľ. A práve preto si vybrali aj túto Amazóniu. Ich je v podstate málo. Je zaujímavé aj to, že väčšinou synody sa uskutočňujú na mieste tej ktorej cirkvi. To znamená, malo by sa to v Amazónii uskutočniť. Ale oni naopak to chcú urobiť v Ríme, aby to malo veľmi veľkú rezonanciu, aby to zasiahlo prakticky celú cirkev. Možno, pokiaľ by ste mi dovolili, aby som len zacitoval na dokreslenie vlastne aj také vyjadrenie toho Benediktína, ktorý sa vyjadril, aj tých dvoch kardinálov, len na dokreslenie toho, čo hovoria aj iní, nielen my, a na čo poukazujú a akcentujú. A teraz ten Benediktín, vlastne je to pádre Mejatíny, on povedal, že jedná sa o priame zvrátenie celej idei cirkvi a kresťanskej viery. Potom povedal, apoštolská biblická liturgická tradícia cirkvi sú zakrývané viničmi a tropickými humusmi alebo vnárané do močaristých pohyblivých pieskov. Ako tým poukázal na to, že vlastne čo sa usilujú v Ríme urobiť s kresťanstvom a obzvlášť s osobou Ježíša Krista a spásy, ktorá je len v ňom. Povedzme si to jasne, hovorí. Týchto niekoľko biblických citátov, vložených ako tituly niektorých odstavcov, alebo použitie slov ako cirkev, konverzia a pastorácia, nestačí na zaručenie evangelického alebo evangeliového charakteru textu. Dokument synody predstavuje opustenie biblickej viery pre niečo odlišné, iba s falsifikátorskou nálepkou kresťanstva. Trochu ako produkty nesúce značku EU, ktoré sú vyrobené v Číne. Že dosť takým smiešným až spôsobom vyjadruje tú podstatu, že celá tá synoda nesie nálepku kresťanstva, ale v podstate jej podstatou je presunutie pohanstva so všetkými jeho zvrátenosťami dovnútra katolíckej cirkvi. Nemali by sme podceňovať prepojenie medzi takýmito infantilným úpadkom a homosexuálnou ideológiou, ktorá sa zakladá na idei spontánneho sebaurčenia v spojení s odmietaním rozumu. Tu prakticky on ukazuje aj vlastne prepojenie tohto všetkého hlásenia pohanstva práve aj s homosexualitou. Potom ďalej. Po pokusoch detí kvetov 60. rokov sa teraz navrhuje kultúrny model, ktorý je ekologicky trvale udržateľnejší a tak minimálne neurotický, ako je len možné, život privedený do jeho počiatkov, k lukom a šípom, k šamanským uzdravujúcim rituálom. Tu doslova až tak by som povedal reže do živého, kde ukazuje, že v podstate Bergoglio a celé ten jeho tzv. Profesionálny tím, ktorý pripravoval tento dokument, sa vlastne vracia k šamanizmu, vracia sa k pohanstvu a vytvára nejakú pseudokultúru, ktorú sa snaží vteliť vo vnútri katolíckej cirkvi. A teraz kardinál Müller výslovne povedal, rodí se nová ideologická vize, která nemá nic společného s katolicismem. Jednání o našem krédu, jako by to byl náš evropský názor, ale krédo je zjevení Boha v Ježíši Kristu, který žije v církvi. Žádná jiná kréda zde nejsou. Musíme absolutně odmítat výrazy jako ekologické obrácení. Existuje jen obrácení k pánu a jeho důsledkem je také dobro přírody. Ďalej hovorí, poukazuje teda konkrétne na body v tej Instrumentu Laboris, kde sa priamo píše v tom Instrumentum Laboris o širokém a nezbytném poli dialogu mezi spiritualitami, amazonských krédech a náboženstvích, což požaduje přátelské zblížení s různými kulturami a dále. Neupřímné otevření k druhému, stejně tak jako korporativní chování, které vyhrazuje spásu výlučně podle svého kréda, je destruktivní podle tohoto kréda. To znamená, tento dokument sa priamo zrieka kréda, to znamená vírovyznania katolíckej cirkvi, ale poviem to jednoduchšie, kresťanského vierovyznania. A stavia úplne iný model vlastne spásy, úplne iné ponímanie človeka, vzťahu k prírode. Človek je tam integrálnou súčasťou prírody, ale v tom ponímaní panteistickom, ktoré je úplne nezlúčiteľné s kresťanstvom. Kardinál Brandmüller, tak ako som už povedal hneď na začiatku, sa vyjadril o tomto dokumente, že on je heretický a výslovne apostatický. Kardinál Müller potom dodává, dokument představuje jako model integrální ekologii, kozmovizi indiánských národů, jako by to byla koncepce, skrze kterou všichni duchové a božstva jednají s teritoriem a v teritoriu, jakožto vztahu k celé přírodě. A A k tomu se připravuje Františkova mantra všechno je spojeno. Že tento kardinál Mülleru, že se doslovně vysměvá z Bergoglia, z toho, čo on robí. Akým spôsobom už neprikrytým, neschovaným, výslovne ničí zvnútra katolickú církev. Vlastne v tomto ponímaní tejto Instrumentum Laboris nie je žiadne ponímanie vlastne existencie dedičného hriechu, jeho následkov. Mluví sa jenom o matce zemi. Naši matkou je osoba, nikoli v země. Naši matkou podle víry je Maria. Také církev je popisovaná jako matka, jako nevěsta Ježíše Krista. Vlastně tento dokument, ako sa uvádza aj Müller, identifikoval Boha s přírodou. Identifikovat Boha s přírodou je formou ateizmu, protože Bůh je zcela nezávislý na přírodě. Autory zcela ignorují stvoření. No a potom jedno z najsilnejších vyjadrení, čo bolo, je, že jestliže je v Africe zastřelen lev, je z toho celosvětové drama. Ale když se zabíjí děti v materském lůně, všechno je v pořádku. On tu vlastně chce aj poukázať vlastne na ten dramatický rozdiel medzi tým ponímaním, ako je vo svete, ale ako sa to aj mení vo vnútri církvy. A ďalej ukazuje, synodálny dokument požaduje, že je třeba akceptovať všechny víry indiánskych národů, jejich obrady a obyčeje. No a tu sa dostávame k vlastne jadru problému, pretože apoštol Pavol veľmi jasne povedal, že pohania obetujú svoje obety nie Bohom, ale démonom a diablovi. A tu dokument vyžaduje, aby my sme prijali všetky pohanské obraty, obyčaje, ich vierovyznania, a to znamená ich obety démonom. Už aj pre jednoduchého ateistu je ľahko pochopiteľné, že tu dochádza k prielomovému momentu. V histórii celej katolíckej cirkvi nebol taký moment, kde by došlo k niečomu podobnému. Ani zďaleka. To znamená, nikto si nedovolil. Možno, že ani tí najväčší heretici, ktorí boli cirkvou odsúdení, si nedovolili to, čo je napísané práve v tomto dokumente Instrumentum Laboris, ktorý riešením tzv. Periférnych problémov, nejaká sociálna ekológia, potom otázka celibátu, vlastne používa tieto periférne nejaké problémy ako prikryvací manéver na to, aby celú církev naplnili duchom pohanstva a v podstate odpadom od Boha. Je tam negovaný jeden podstatný princíp. Ježiš povedal, choďte do celého sveta a učte všetky národy. A potom dodal, kto uverí a bude pokrstený, ten bude spasený. Tento dokument úplne neguje misiu, kolonializmus odsudzuje, ale zároveň odsudzuje aj zdravú misiu, ktorá tam bola urobená. To znamená, že tam bolo ohlasované Božie slovo. Odsudzuje zároveň aj mučenickú smrť všetkých tých misionárov, ktorí tam za vieru Ježiša Krista položili svoje vlastné životy. V podstate je to úplne, ako keby som povedal, oddelenie od Biblie, od tradície, od základov katolíckej viery, kresťanskej viery, ale zároveň je tu oddelenie sa aj od mučeníkov, aj tú tradíciu, ktorú nám oni zanechali, pretože to je svedectvo viery. A vidíme tu, že tu dochádza k totálnemu rozdeleniu. Že Bergoglio sa usiluje urobiť jedno. Oddeliť tú 1 miliardu ľudí, ktorá je dnes vo vnútri katolíckej cirkvi, od toho, čo tu církev hlásala 2000 rokov. Pánové biskupové, po tom, co jste mi říkali, nebo co jste nám říkali tady, tak mám takový dojem, že papež Bergoglio přesně sleduje program nového světového řádu a bylo to popsáno už ve štrasburském memorandu. To znamená, že tam se snaží ho naplnit. Zničení církvy, udělání jedné světové církve, kterou by neřídili církevní hodnostáři, ale OSN. Nezdá se vám, že papež Bergoglio přesně jde podle notiček nového světového řádu? No, myslím, že jste to vyjádřil přesně, že tak to je. On prakticky chce převést církev na normální pohánství a v podstatě satanismus. A po vzoru těch plánů zednářů a tak, jak to bylo vyjádřeno v tom štrasburském memorandu. Takže tak to je, ano. My jsme tady měli pořád nejenom jeden, ale několik právě o ezoterice. A mluvili jsme o tom, jak je to velice nebezpečné, že to de facto je New Age, podporuje to nový světový řád. A to je právě, aby si všichni uvědomili, to je o tom šamanismu, který je samozřejmě spojen také s drogami, protože ti šamané používají drogy. Je to něco hrozného? Protože skutečně to štrasburské memorandum se naplňuje a lidé si to nechtějí uvědomit. Nehledě na to, že si neuvědomí především lidé v Evropě, že ty křesťanské základy, desatero, že to je základ normálního lidského života, a pokud by se to mělo zrušit a přijmout nějaký neopaganismus, panteismus, tak přestanou platit tyto zásady. Takže se nemůžeme potom divit, že nám tady je, tam se třeba v desatoru píše, nepožádáš manželky blížního svého. Podívejte se na to, jak se tady rozmnožuje znásilňování. Takže, pánové, dá se ještě v současné době, když máme takového papeže, který by měl bránit ten více nebo 2000 let zaběhlý pořádek, máme ještě, a ta církev, šanci se nějakým způsobem ubránit? Proč ho neodvolají ty slušní církevní hodnostáři? Já ještě dodám pro ty, kteří neznají desatero, také můžou být mezi našimi posluchačemi, tak to první přikázání je: v jednoho Boha věřit budeš. Takže takhle já vás poprosím, kdybyste se vyjádřili, já do toho trošku vskočila a nechci to narušovat. Ne, velmi dobře to říkáte i pan Vladimír, i vy. Myslím, že to dobře rozumíte. A je vlastně to nechtějí, když se zruší křesťanství, to znamená i ty morální principy, tak potom konečně budou mít svobodu k tomu všem těm zvracenostem, amorálnosti, násilí. Však vemte si, ty pohané přinášeli lidské oběti. Mezi nimi byl homosexualismus, pedofilie, to tam bylo normální věci právě. Křesťanství vysvobodilo lidi z temnoty, z hříchu, z moci ďábla, z toho šamanismu, z nenávistí. No a oni to vlastně chtějí převést lidstvo znovu do této situace, kde prakticky budou lidé jeden druhého nenávidět, kde bude prostě absolutní amorálnost, kde nebudou žádné principy. To je genocida lidstva úplně celého. A do toho oni vedou a je to tragické, že teďka se ukazuje, že hlavní roli v tomu hraje Vatikán. To je jako tragédie. A proč teda nic nedělají ti biskupové, kardinálové, kteří ještě mají svědomí? No, pro ně je to také šok, a protože oni byli opravdu těch 40 let nebo 50, že od druhého Vatikánského koncilu byli tím otravováni pomalu, postupně, takže si ani neuvědomili, že jsou tím otráveni. Oni přijali ty hereze druhého Vatikánu a pro nich to je, oni jsou jako paralizováni tím. Oni teďka se teprve probouzejí a proto my jako vidíme, že to je náš takový hlavní úkol, jim to ukazovat, kde je kořen toho. Oni třeba vidí, že to už je moc, že tak dál, to už není ani, to není křesťanství, to jsou zločiny, které se dělají v církvi, které církev dělá jménem, jak by František to dělá jménem církve, ale v podstatě to je čistý už satanismus. No a proto jako lidem, kteří jsou vně, těžko to tak pochopit. My, kteří jsme jako byli vychováváni v seminářích, tak chápem, proč je tolik kněží, biskupů a možná i kardinálů, kteří jako určitě to svědomí mají, kteří nejsou úplně ještě zotročeni tady tím novým světovým pořádkem a morálností a magií a tím všem, jak František a ta jeho parta, nevím, jak to povědět. Sekta. Tak oni jako neví, co dál, co dělat, neví a jsou zároveň paralizovaní, protože nemají ještě odvahu povědět, že tak to byl druhý Vatikánský koncil, byl úplně mimo, to Jan Pavel II. Byl prakticky také se dopouštěl zločinu, i morálních, i teologických, dokonce potom i Ratzinger, tak pro ně je to šok, oni nejsou schopni to ještě tak nějak strávit. Ale myslím, že k tomu dochází a řešení je a my na to ukazujeme, že je nutné prostě vybrat novou papeže. I za cenu, že bude rozdělení, že bude takzvané dvojpapežství a v podstatě bude jeden prověrný papež a druhý to je ten František, tak to je, on není křesťan, on není papež. To není vlastně ani rozdělení, jak třeba ve středověku, že se nevědělo, který papež byl správně vybrán. A tu je jasné, že František papežem není, že to apostata a je nutné, aby někdo z těch kardinálů, my teda jsme ukázali na biskupa Vigana, který měl odvahu jako jediný se postavit proti Františkovi a vyzvat ho, aby odstoupil a ukázat na jeho morální, teologické zločiny, tak jsme ukázali na to a vybídli vlastně celou církevní hierarchii katolickou, aby udělali tento krok a jeho vybrali novým papežem a nastala obnova teda církve. Právě to by mě zajímalo, proč by muselo být pánové biskupové dvojpapeženství, to není dobré. Proč by nemohl, podívejte se, odstoupil nebo byl donucen odstoupit Ratzinger, protože on taky byl poplaten tomu druhému Vatikánskému koncilu, nicméně se pravděpodobně nechtěl podřídit té islamizaci křesťanství, o co se snaží Bergoglio. No a tak byl odstaven, odejít. To nelze udělat nějaký koncil nebo nějaký velký církevní obřad, nebo já nevím, jak bych to nazval, a říct zkrátka papeži Bergoglio, jste heretik, nejste křesťan, křesťanství zabijíte, jste sesazen, aby nebylo to dvojpapeženství, protože jakmile je dvojpapeženství, a to vím z historie, tak vznikly potom i dokonce války, včetně české historie, to je, protože za našich králů tady byli dva papeži, vzpomeňme si dobu Jana Husa a Kostnického koncilu, kde byli dokonce tři papeži. A jak to vedlo? Vedlo to ke krizi církve, křesťanské, katolické, a zásluhou husitů potom přišlo po skončení husitských válek a násilí, tak přišlo přece jenom k církevní reformě. Tak se ptám, není nějaká legislativní možnost toho Bergoglia legitimně odvolat? Keď sa na to pozrieme veľmi konkrétne, máme list apoštola Pavla Galatianom 1.8, kde sa jasne hovorí, že kto by hlásal iné evanielium, nech je prekliatý. To znamená vylúčený z církvy. Božie slovo, ktoré je nemenné, jasne o tom hovorí. Potom je dogmatická bula na Pavla IV. Cum ex apostolatus officio. A v tejto bule sa jasne hovorí, pokiaľ by bol ustanovený do úradu biskupa alebo dokonca aj rímskeho veľkňaza heretik, alebo by sa potom ním stal, stráca úrad, všetky jeho úkony sú neplatné a nikto nemá právo ho poslúchať. To znamená, máme tu základ, o ktorý sa dá oprieť. Avšak dneska nikto nemá odvahu to zatiaľ urobiť, a to z toho dôvodu, že katolická církev a jej štruktúra, jej vedenie je hlboko infiltrované slobodným zednárstvím, ako slobodným murárstvom. Sú tam ľudia, ktorí majú tie najvyššie miesta. Práve arcibiskup Viganò odhalil, a on povedal veľmi jasne, že na najvyšších miestach je skorumpovaná mafia, ktorá zaujala vlastne vládu a zneužíva církev, ľudí, moc církvy na svoje vlastné ciele. Práve v tomto je výnimočný krok arcibiskupa Vigana, pretože sa postavil proti celej tejto mašinérii, ktorá už pozabíjala nejedného kňaza alebo reholníka, ktorý sa dovolil obrátiť alebo postaviť sa proti tomuto zlu, proti tejto mašinérii. Zabijali ich prirodzene duchovným spôsobom, ale následky boli ťažké, že títo ľudia boli buď odsunutí do ústrania, prenásledovaní, psychicky deptaní a tak ďalej. Že mnohí z nich doslova ako keby vykrvácali zaživa. To znamená, máme podklad. Je to dogmatická bula Pavla IV. V nej je jasné povedané, odsúdené sú tam všetky herézy, tie, ktoré boli v minulosti, tie, ktoré boli na ten čas, keď bola napísaná tá bula, a bolo jasne napísané, že nikto nemá právo túto bulu spochybňovať alebo ju rušiť. Pavol IV. Bol tiež pápež a vydal skutočne dogmatickú bulu. To znamená, my máme sa o čo oprieť. Kardináli, biskupy majú sa o čo oprieť. No zjavne majú zatiaľ veľký strach. No my si uvedomujeme jednu vec. Výnimočná situácia si vyžaduje výnimočné kroky. Pozrite sa, rozkol vo vnútri cirkvi, schizma vo vnútri cirkvi už existuje. Na jednej strane sú všetci tí, ktorí prijali herézy druhého Vatikánskeho koncilu, to znamená so synkretizmom, neomodernizmom, ktorí sa zmierili a prijali aj tú homosexuálnu mafiu vo vnútri katolíckej cirkvi. To je jedna strana. A druhá strana to sú tí, ktorí chcú byť verní Kristovmu učeniu, Biblii, tradícii, svedectvu mučeníkov, ktorí berú vážne aj tú bulu Pavla IV. Cum ex apostolatus officio, ktorí berú vážne Božie slovo. To znamená, k rozkolu vo vnútri cirkvi už došlo. Neexistuje vonkajší rozkol, tá vonkajšia schizma, no v podstate k nej už došlo. A teraz je jedna podstatná vec. Cirkev má pomáhať ľuďom k spáse. A ja vám teraz položím veľmi jednoduchú otázku. Štruktúra, ktorá na svojich najvyšších postoch má homosexuálnu mafiu, ktorá zneužíva cirkevnú vládu, ľudí, peniaze, štruktúru na realizáciu svojich cieľov, ktorá prikrýva pedofilné zločiny, to sú tisíce zneužitých detí. Takáto štruktúra vedie ku spáse? Rozhodně ne, a já se domnívám, že by mělo být více papeženství ustaveno. Měl by tady být skutečně zvolen pravý papež, tak jak ho, aby nehlásal žádné hereze. Takže to je můj osobní názor. Já bych tomu ještě dodal, jestli se nemýlím, tak to jsou slova Ježíše Krista, a který prohlásil, co je boží bohu, co je císařovo císaři. A já si ty jeho slova vykládám tak, jestli to neříkal Ježíš Kristus, tak mě opravte. Já nejsem vzdělán teologicky, ale to je podle mého názoru jasně daný, aby se církev nepletla do politiky, protože církev se má starat o boží záležitosti a císař, tedy světská moc, o světské záležitosti. Ale nebyla by tady ještě, a tady papež Bergoglio, lží papež, tak ten to dělá dnes a denně, protože tím, jak nabádá všechny své věřící, aby si vzali do rodiny všichni jednoho, aspoň jednoho migranta a starali se o něj, živili ho, tak to je, podle mého, se montuje do politiky Evropské unie, která vede ke zkáze Evropy. Tak nebyly by tady cesta, kdyby se mělo jednat na těch nejvyšších církevních místech o tom, že Bergoglio v podstatě vůbec nectí slova Ježíše Krista? Tak pověděl se to přesně. Pán Ježíš pověděl, že dejte Bohu to, co je boží, a císařu, co je císařovo. A církev by se neměla plést do politiky, měla spíš by být takovým morálním hlasem, aby politikům ukazovala, co je dobro a co je zlo. A to by měla dělat, to nedělá. Naopak ona prosazuje zlo jak teďka vidíme, tu islamizaci a morálnost prosazuje a pomáhá vlastně těm světské moci tady toto ničit vlastně normální lidství ve všech národech. Ale vemte si prakticky, proč to tak je. No tak když vlastně vedení církve má stejné myšlení jako František, když už hodně i biskupů, kardinálů, kněží má to samé myšlení, tak oni vlastně ten jeho program satanizace církve, satanizace vlastně národu berou jako dobro. Oni jsou s tím sjednocení, tak oni nebudou ho odvolávat. Oni dávno ztratili víru a vůbec, oni neznají vůbec učení Kristovu ani podstatu, v čem je křesťanství. A těch, kteří to jako vidí a s tím nesouhlasí a chtějí bojovat nějak, tak jich je málo. Jich je méně než polovina samozřejmě. To je to bolestné. A takže když tady tato prověrná část, nebo aspoň v míře možlivosti, když byli tak zasaženi tím druhým Vatikánem a těmi herezemi, tak aspoň v míru možlivosti ty pravověrní hierarchie a křesťané vystoupí proti, tak samozřejmě František neodstoupí. Já neodstoupím. A tam ty kardinálové tež to nebudou chtít, protože by ztratili místa, vládu, peníze, moc, cokoliv. I také ta světová elita by nechtěla, protože ona potřebuje církev k realizaci svojich plánů, vlastně zničení toho genocidy lidstva na 1 za 100 miliardu a úplně ovládání lidstva plně skrze ty čipy a jiné věci. Takže proto nastane dvojpapežství. Normálně, ideálně, teoreticky mělo by tak, že tady aspoň pár kardinálů ukáže na hereze Františka a on je povinen sám odstoupit a všichni ti, kteří mají s ním jednotu, jsou povinni se zříct vlastně svojich hodností a dělat pokání. No ale tak to jako kdybychom chtěli prostě po nějakých světových zločincích, aby si uznali, že jsou světoví zločinci a odevzdali svoje majetky a všechno normálním slušným lidem, aby mohli dále žít, no tak to je nereálné. A proto teoreticky by to bylo nejlepší, jak vy to říkáte, aby nebyli dva papežové, jenom jeden. A prakticky to nejde jinak, než že prostě odvážná skupina zvolí to nového papeže a ten bude pomalenku se snažit prostě ovlivňovat kněze, biskupy, kardinály, prosté lidi a pomalenku prostě, aby do svědomí těch lidí došlo, že toto je pravý papež, toto je učení Kristovu a tak vlastně přejde vlastně potom ta většina na stranu toho pravého papeže a potom samozřejmě, ať bude chtít nebo nechtít, tak ten falešný, ten heretický bude odsunut. A bude to dlouhý boj, protože to vy sami chápete, že on se nevzdá, oni se nevzdají. Ano, nevzdají se, ale... Ale obrody je potřeba. To je, ale já mám jinou otázku ještě. Říká se, a křesťané tomu všichni věří, a křesťany, nemyslím teďka jenom věřící, a myslím křesťané rodem, to znamená Evropané. Kulturou, vychováním, řízením se desatera, protože nejenom věřící se řídí desaterem, ale všichni slušní lidé, protože to jsou zásady slušného chování. Ale mně jde o jednu věc. Říká se, Bůh je láska. Já tomu věřím. Jeho posel byl Ježíš Kristus. Hlásal lásku. Jak věřící, pánové, mohou věřit slovům lidí, jako je Bergoglio, kteří prosazují islám, a to je smrt. Podívejme se, kolik těch islámských teroristů už zavinilo smrt Evropanů, spousty Evropanů, kolik tisíc, 10 tisíců znásilnění. Prezident Miloš Zeman má rád bonmoty a já použiju jeden. On řekl, že ne každý muslim je terorista, ale každý terorista je muslim. Jak mohou věřit věřící, prostí věřící po celém světě, počítá se, že jich je 1,2 miliardy, jak mohou věřit člověku, který popírá slova Boží a slova Ježíše Krista, že Bůh je láska, když on prosazuje smrt, nenávist a bezpráví. Proč ti lidé se sami nezbouří pro Boha, pánové? No, možná biskup Timotej to vysvětlí. Musíme brát do úvahy, že už 10 ročiami tu dochádza k tvrdej manipulácii verejnej mienky. A to znamená, na verejnosti je prezentované, čo je to tzv. Oficiálny islám. Keď si zoberiete politikov, média, mainstream, tak vám predstavujú oficiálny islám ako milosrdné náboženstvo. Je to úplný nezmysel, ale takto to v skutočnosti je. Dokonca aj na islámskych univerzitách presne takýmto spôsobom sa presadzuje oficiálna tvár islámu. Všetky tie veci, ktoré sa týkajú džihádu, to znamená vraždenia, znásilňovania, rabovania, dominancie, porobovania, tieto veci sú buď zamlžené, buď sú odsunuté, akože to sú nejaké starobilé historické fakty alebo niečo podobné. No žiadnym spôsobom na dnešný deň, pokiaľ si všimneme, ani mainstream, ani oficiálni politici nespájajú vlastne islám priamo s týmto násilím, terorizmom. A tí, ktorí by si to odvážili urobiť, tak sú hneď odsúdení na smetisko, či už spoločnosti, politiky, alebo v sociálnej oblasti, kdekoľvek. Presne toto isté sa stalo ale aj vo vnútri cirkvi. To znamená, druhý Vatikánsky koncil začal tvrdiť také veci, konkrétne v dokumente Nostra aetate, že tieto tvrdenia Nostra aetate tak protirečia vierovyznaniu, učeniu cirkvi a tradícii, 2000-ročnej tradícii, že to nemá obdobu. Avšak 50 rokov postupnými dávkami kresťania a katolíci boli týmto krmení. Tak prirodzene boli otrávení a stratili pojem. Mám pred sebou jednu knižku, je to od Billa Warnera, je to veľmi dobrá knižka, dá sa, tu v Česku je bežne dostupná, sa volá Věcná argumentace, jak debatovať o islámu. A teraz je tu, prečítam len niekoľko fráz, ktoré hovoria same za seba. A práve tieto frázy, tu budú dve, alebo tri, tak hovoria aj o podstate islámu, ale aj o tom, ako to historicky s islámom je. Posledních 1400 let historie jen dokazuje brutální účinnost islámské politiky. Svět nepamatuje kulturu, v níž by islám a káfíři žili dlouhodobě v míru. Po určité dostatečně dlouhé době islám hostitelskou civilizaci vždy ovládne. To je jeho cíl. 1400 rokov katolická církev vedela, že to takto je a takto učila aj svojich veriacich. Takúto mienku mali radoví kňazi, biskupy, kardináli, pápeži. A vždycky, keď islám zaútočil na Európu, tak zmobilizovali kresťanské vojska, kniežata, kráľov, aby chránili kresťanskú civilizáciu, aby chránili kresťanskú vieru. Druhý Vatikánsky koncil je práve to, na čo sa vy pýtate, pán Kapal. On je príčinou toho, čo sa dnes deje v Európe. Druhý Vatikánsky koncil umožnil, že dnes máme islamizáciu Európy v plnej miere. Druhý Vatikánsky koncil umožnil, že dnes máme masovú propagáciu pohanstva. Keby nebolo druhého Vatikánskeho koncilu s jeho dokumentom Nostra aetate, toto, čo dnes vidíme, by bolo nemožné a nereálne. Pretože v prirodzenosti kresťana katolíka je ponímanie, čo je islám. Že za ním sa chová túžba po dominancii, znásilňovanie, rabovanie, vraždenie, porobovanie. Že tieto veci, všetky elementy sú v isláme prítomné. To 1400 rokov katolícka cirkev vedela a zdôrazňovala a chránila preto, ako svoju pastvu chránila európsku civilizáciu kresťanskú. Lenže došlo k tomu historickému zlomu v 60. rokoch, právě skrze tento druhý Vatikánský koncil. A on způsobil totální krach zdravého ľudského myslenia, zdravého kritického skúmania a spôsobil, že bolo vlastne do spoločnosti, ale aj do círky vnesený princíp politické korektnosti. Víte, jste citoval ze knížky skvělého profesora Billa Warnera. Já taky ocituju ještě jednu věc, je to známá věc a to si musíme všichni uvědomit a měli by si to uvědomit i otcové, jak se to říká, ve Vatikánu. A to jsou tvrdá fakta, prosím. Severní Afrika a Egypt byly křesťanské země. Severní Afrika patřila kulturně k Evropě. Sýrie, Libanon, Irák a zbytek Středního východu byly také křesťanské. Turecko je bývalá řecká Anatolie. Afganistán býval buddhistický, stejně jako ostatní země na hedvábné stezce, všechny. Pakistán a Bangladéš bývaly buddhistické a hinduistické. Dnes to jsou všechno tvrdé islámské země. Stalo se to přes noc, nebo to byl proces, uvádí Bill Warner, který trval celá staletí? Jak se z křesťanské řecké Alexandrie stalo islámské Turecko? Z historického pohledu k žádné islamizaci nikdy nedošlo, jak nám tvrdí naši odborníci. A proto jsem to citoval, abych se vás zeptal, pánové, což pak tyto fakta, nebo tato fakta, nevidí křesťanští kněží, křesťanští biskupové, kardinálové, což pak tato fakta, která vedla k totálnímu zotročení těchto zemí, ty křesťanský svět na nejvyšších patrech nevidí a nebo to nechce vidět a jak se potom mohou srovnat se svým svědomím. Nebo se vždycky v pátek vyspovídají a jsou v pohodě? To by mě zajímalo. Máte pravdu. Nevidí a nechtějí vidět. To je tragédie. Nevidí a nechtějí vidět. A Pán Ježíš vlastně pověděl, že kdo je z Boha, nebo kdo je z pravdy, slyší můj hlas. A říkal, že kdo má, tomu bude dáno ještě víc a kdo nemá, tomu bude vzato i to, co má. A jasně říká, že jsou lidé, kteří slyší Boží slovo, ale nerozumí. A jsou, kteří slyší a rozumí. A vlastně, když někdo slyší, a oni slyší, a nerozumí, tak je to jen a jen jejich vina. Oni si sami zatvrdili srdce a nechtějí slyšet pravdu. Tak jak to vidíme třeba i v té světské rovině, však vemte si ten převrat na Ukrajině, ta válka na Donbase. To bylo, my jsme tam byli jsme očividci. Každému upřímnému člověku bylo jasné, kdo to organizuje, proč to organizuje, kdo to platí, o co tam jde. To bylo a přesto oni to neviděli a nechtěli vidět. A teďka mají to. A to samé je v církvi. Bohužel kněží a biskupové i mnoho těch katolíků nevidí a nechtějí vidět. A to je tragédie. A začalo to znovu tím druhým Vatikánem, který třeba v tom dogmatické konstituci Lumen Gentium řekl, že křesťané a islám mají stejného Boha. A katolíci jsou povinni tomu věřit, oni to tak museli přijat a když to, rozumíte, to už je nová, tam ta generace první možná se ještě bouřila, ale teďka to už je další, to už je několik generací, které od malička jich to učili, v semináři jich to učili, no tak oni ani nejsou schopni pomyslet, že by to mohlo být jinak, protože kdyby to mohlo být jinak, to znamená, druhý Vatikánský koncil je falešný, znamená Jan 23. je prostě takový vzdoropapež, takový první, takový, který postavil se proti Kristu a Pavel VI stejně, Jan Pavel II také, takže to pro nich je taková, až takový šok, že těžko nejsou schopní a už ani nechtějí. A jedině Bůh může udělat ten zázrak, že zbudí ve svědomí aspoň některých kněží a biskupů a kardinálů svědomí a oni pomalenku budou tyto fakta, které třeba vám jsou naprosto jasné, nám, jiným lidem, třeba i nevěřícím, třeba lidem, kteří jsou i možná mají jiné třeba špatné vlastnosti, ale toto jim je jasné, že nemají ještě úplně zničené svědomí a je mi to jasné. Takže a katolíkům to jasné není. Jenom dotaz, druhý vatikánský koncil, ten byl v 65. roce, nebo kdy to bylo přesně? Ano, on trval více roku, ale skončil v 65. A od toho data, teda od roku 65, a to je moje otázka, pánové, na vás, na oba, to znamená, že od toho roku 1965, aniž bychom to my, veřejnost, věděli, se v katolické církvi začalo postupně pracovat na zničení křesťanské víry. Přesně tak. Podobně jako ve tom světském byla ta Evropská unie je na tom, teď mi to úplně vypadlo z hlavy, biskup Timotej mi pomůže, ta Evropská konstituce je postavena na Lisabonská zmluva. Tak, na té zmluvě, tak Lisabonské smlouvě. Ano, tak to je taková, druhý vatikánský koncil, to je taková Lisabonská smlouva církevní. Nikdo o tom neví, nechápal, nevěděl a najednou až teďka vidíme, o co jim šlo. Problém je ten, že v Evropě ten pokus o islamizaci probíhal už několikrát, když se podíváme do historie, a třeba v roce 1683, kdy v bitvě u Vídně díky Polákům, také nám, byl poražen tehdy turecká říše, Otoman. Kara Mustafa. Přesně tak, který sice už ta říše jich byla na ústupu, byla za zenitem, ale i v té době Západ odmítl jít pomoci, přijít pomoc bojovat proti Otomanovi, protože víte, to pokrytectví vlastně v té Evropě existuje pořád. Jedná se o určité závazky, smlouvy, které byly tehdy s tou otomanskou říší a prostě nechtěli v tom západní Francie, Itálie, nechtěli v tom nic podnikat. Takže tehdy to byla vlastně střední Evropa, která se postavila a východní a de facto zabránila islamizaci Evropy. Podívejme na Balkán, kam až to došlo. Takže vlastně my jsme tady stáli jako takový sloup proti islamizaci. Doufám, že tomu bude opět. Vlastně na to všetko, čo ste povedali, teraz sú pochopiteľné tie slova. Prečo je potrebné mimoriadnym nového pravoverného pápeža? Pretože je nevyhnutné, aby Bergoglio odstúpil. Lenže bohužiaľ on dobrovoľne neodstúpi a tí kardináli, ktorí sú heretickí a majú to myslenie, o ktorom sme hovorili, zvolia nového, takého istého zlého, ako je Bergoglio. Preto je potrebné zvoliť nového pravoverného pápeža, ktorý odsúdi druhý vatikánsky koncil so všetkými jeho herézami, ktoré spôsobili, že dnes tu máme islamizáciu Európy, ktorí spôsobili, že dnes tu máme u katolíkov myslenie, ktoré máme, že vo svete máme to multikultúrne myslenie, ktoré máme. Bez druhého vatikánskeho koncilu by to nebolo možné. A práve tento nový pravoverný pápež toto bude musieť urobiť. Bude musieť odstrániť celú tú homosexuálnu mafiu vo vedení katolíckej cirkvi. Bude musieť odsúdiť herézii neomodernizmu a synkretizmu druhého vatikánskeho koncilu. Keď k tomuto dôjde, môže dôjsť k právej obrode cirkvi. A skutočne potom postane veľká masa ľudí ako jeden človek. Tak ako to bolo práve v tých časoch, čo ste hovorili, pani Soňa, keď bola obliehaná Viedeň. To boli tisíce Moravanov, Čechov, ktorí zomreli práve aj pri ochrane moravského územia, slovenského územia, ale aj pri obrane Viedne. A práve je niekoľko takých pekných publikácií, ktoré boli vydané tu v Česku. Keď mi dovolíte, ja ich hneď zacitujem. Je to Jan Bohuslav Miltner, čeští obránci Vídně před Turky roku 1529 a potom český obránce Vídně proti Turkům roku 1683. Sú to útle knižočky, možno ich dostať vo vydavateľstve Lukáša Lhoťana, ktoré svedčia vlastne o predkoch českého národa, ktorí chránili náš národ, naše národy pred islamizáciou. Konkrétne táto český obránce Vídne proti Turkom roku 1683 hovorí o knížeti, ktorý sa stal potom polným maršálem, knížeti Zdeněka Kašpara Kaplír ze Sulejovic, ktorý bol prakticky, dá sa povedať, gubernátorom Viedne v tom čase, keď Viedeň bola obliehaná. Pokiaľ by tam nebol tento muž, ktorý mal vynikajúce logistické schopnosti, pretože pôsobil vo vojsku ako logistik, tak Viedeň by zrejme padla. A Boh, to je niečo úžasné a krásne, že Boh v pravom čase dal tohto človeka na pravé miesto. A že on sa ujal tej situácie, ktorá bola. Musíme si predstaviť tú situáciu, tam tisíce ľudí zomierali na úplavicu. Tam bolo treba riešiť enormné množstvo problémov každý jeden deň. A tento človek, práve Čech, vlastne sa zaslúžil o to, aby Viedeň ustála vo vnútri. Je sa na čo pozrieť, je sa z čoho inšpirovať, je ale potrebné práve to, čo sme už zdôraznili. Je potrebný nový pravoverný pápež. Já se také domnívám, že je to potřeba, ale bude to mít velice těžký, bude totiž obviněn z toho, že štěpí katolickou církev, bude velmi ostrakizován, bude mít skutečně těžkou úlohu, ale na druhé straně ta sekta vatikánská bude mít obrovský problém. Vytvoří se tady problém, který bude mít tato vatikánská sekta, nikoli ten nový papež. A v této situaci se domnívám, že by bylo možné oddělit plevo od zrna. Tak ale pánové, já bych si o tom popovídal až po přestávce, protože máme 20. hodinu. Hrozně rychle to uteklo. A já mám, stejně jako Soňa tady říkala, že se bude muset oddělit zrno od plev, tak mě by potom zajímalo, koho byste viděli jako toho budoucího nového papeže, teda jako dvojpapeže, ale to bych si nechal až, jestli dovolíte, po přestávce. Teď bychom se šli občerstvit, my tady máme hrozný vedro a ve 8:45 se opět budu těšit na slyšenou. Co pánové biskupové, říkáte na to? Ano, souhlasím. Takže se těšíme. My se těšíme a ze 8:45 opět naslyšenou. Dobrý večer, vážení a milí posluchači, jsme tady zpátky a já opět vítám a volám pány biskupy Timoteje a Metoděje. Pánové, slyšíte nás? Ano, počkejme, se velmi dobré. Tak ještě jednou požehnaný dobrý večer a já bych asi bychom se mohli vrátit ještě k tomu tématu obrodné revoluce v církvi, jak já bych to nazvala. Já bych tomu dodal v první řadě, ještě jednou vám přeji i já dobrý večer, ale první papež se jmenoval Petr a prohlásil, a znova opakuju, nejsem teologicky vzdělán, já jsem Petr, jsem skála a o mě, je to parafráze, o mě se mohou opřít všichni věřící v jediného Boha a jeho syna Ježíše. A já se ptám, pánové, vidíte teď v současné době jako druhého papeže zase tu skálu, o kterou by se věřící mohli opřít a byli touto skálou vedeni po správné cestě a nikoli po té cestě hereze a šamanismu a neopaganismu? Je takový člověk? Tak jak pěkně to vidíme z historie, jak to i hovořil biskup Timotej, že vždycky, když církev byla v krizi, tak Bůh posílal lidi, které je obnovili. Třeba svatý František z Asisi, nebo svatý Benedikt, svatá Terezie z Avily, Ignác z Loyoli. Vždycky on poslal člověka a s ním celý tým, kteří skrze pokání a velké vnitřní utrpení vnější nakonec tu církev obnovili. A tak my máme naději, že to bude i tentokrát, pokud samozřejmě nepřijde dřív Pán Ježíš. A já bych chtěl ještě, než odpovím na tu vaši otázku, zopakovat to. Ano, dobře to říkáte, Pán Ježíš pověděl Petrovi, ty jsi skála, na té skále zbudují mou církev a bráň pekelní nepřemohou, a založil ten úřad svatého Petra, o kterého se mohou opřít všichni upřímní věřící v jednoho Boha a všichni křesťané. No a chtěl bych ještě jako obrátit pohled na takovou důležitou věc, že ten druhý vatikánský koncil nebyl jen tak obyčejný i pro ty lidi třeba nevěřící vně církve, protože uvědomte si, kdyby církev, když začala teďka ta nový světový pořádek, když začal měnit morální principy ve všech národech, kde prostě uzakonili gender, teďka chcou prakticky pedofilii, kde uzakonili všechny ty amorálnosti a juvenální justici, prakticky likvidují lidstvo, tak kdyby papež, Vatikán, v každém národě biskupové, kardinálové vystoupili proti, tak by žádný nový světový pořádek, žádné tyto zrůdnosti neexistovaly. Tak oni věděli, že oni potřebují nejprve infiltrovat církev, Vatikán, aby při nejmenším nezasahoval a mlčel, anebo ještě lépe přímo jim pomáhal. A proto musel dojít k revoluci, antitakové pozitivně, antipozitivně revoluci v církvi, kdy vlastně to se stalo na druhém Vatikánu skrze Jana 23. No a právě když teďka ta agonie církve i světa nakonec, protože církev má být sloupem a světlem pravdy ve světě a stala se vlastně temnotou a svůdkyní teďka, ta nepravá církev, tady ta Františkova. Když je v takové krizi, tak Bůh posílá lidi, kteří vlastně mohou obnovit, zachránit tuto církev a obnovit, prostě pomoct těm lidem, kteří to nevidí, aby prohlédli a dali se na odpor tady tomuto vlastně postupnému satanizaci církve i světa. No a já osobně jsem velmi jako Bohu vděčný a jsem rád za našeho patriarcha Eliáše, protože bez něho nikdo z nás i celé okolí, prostě nejen v Česku, možná celosvětově, nemělo by jasno ani v okultismu, v tom hříchu proti prvnímu přikázání, ani v tom historicko-kritické teologii, která vlastně zavadí liberalismus, ateismus, popírá Boží slovo, ani tady s tím genderem a tím, čím co se děje v církvi, že to je veliký dar, který Bůh mu dal, a on vlastně teďka, Bůh jeho používá a ukazuje katolikům, v čem odešli od katolické víry, skrze něho vlastně. A také on ukazuje, kde byl kořen, kde je příčina, v čem se odpadli, kde je příčina a také jaké je řešení. A ukazuje jasně Bůh skrze něho, to je takový opravdu prorocký hlas, a Bůh ho vlastně tak vedl, aby prostě v této nejtěžší době mohl ukázat tak na toto všechno, aby my katolici jsme si uvědomili, že vlastně už jsme ztratili katolickou víru, že jsme odpadli vůbec od křesťanství, protože to šlo tak pomalu, a že člověk si to ani neuvědomil, že ti lidé jsou přesvědčeni, že jsou vzorní katolici, a jsou naprosto apostaté, odpadlíci, kteří nevěří v základní pravdy víry a ztratili osobní vztah k Bohu. No a on také ukazuje na řešení, a to je vybrat nového papeže. A jasně jako ukazuje takový princip, že ten, který se osvědčil, No a jediný, který upřímně se postavil proti této mašinerii i Františkovi odvážně, byl arcibiskup Viganò. A proto on a my spolu s ním jako ukazujeme, že on by měl mít i odvahu vzít na sebe tu odpovědnost a znovu ty upřímní biskupové kardinálové by měli vlastně ho v tom podpořit a udělat tento nové takové konkláve a vybrat pravověrného papeže. Protože ty ostatní kardinálové biskupové, oni nejsou kardinálové biskupové, to jsou apostaté, oni nemají právo vybírat. To není už Kristova církev, protože Kristova církev je ta, která zachovává Kristové přikázání a Kristové učení. A oni ho nemají. Takže tento papež bude naprosto legitimní a právě tam ti, to bude nějaká vzdorocírkev, která prostě chce sloužit ďáblu. Takže já bych to tak viděl, možná to biskup Timotej doplní. Tak možná v krátkosti, lebo už bylo to povedané, že bol vybraný alebo navrhnutý arcibiskup Viganò práve z tých dôvodov, pretože to je morálna osobnosť, človek odvážny, ktorý sa postavil proti tej skorumpovanej mafii vo vnútri katolíckej cirkvi. Pozná vlastne celú tú štruktúru, pozná jednotlivé osobnosti, pozná vlastne tú schému tej homosexuálnej mafie, proti nej sa postavil. Mal odvahu vyzvať Bergoglia, aby odstúpil z úradu. Mal odvahu povedať, že treba odstrániť homosexuálnu mafiu. Mal odvahu robiť konkrétne kroky. Teraz nedávno znovu uverejnil ďalší list, v ktorom uverejnil ďalšie dôkazy o zločinoch Bergoglia, ako prikrýval sexuálne zneužívanie maloletých, a to dokonca priamo vo Vatikáne v malom seminári. Že sú to veľmi vážne veci. Tento človek riskuje dennodenne svojim vlastným životom, vlastne je v utajení, v podstate sa schováva. Je na to dôvod, pretože jeho život je vystavený nebezpečenstvu. Preto práve tento odvážny človek si myslíme, že je hodný toho, aby bol zvolený na pápeža. A potom sme navrhli, pokiaľ on by z nejakých dôvodov s tým nesúhlasil, tak nech on navrhne vhodného kandidáta. Tak já bych přešel, protože máme hodně dotazů na vás, páni biskupy, tak bych poprosil Soňu, aby přečetla první dotaz. Takže já se toho ujmu a máme tady první dotaz. Zdravím vás, viděl jsem video, kde lidé chtěli líbat prstem Bergoglia, ten ale vždy uhnul. Nevíte proč? Zbavíme se toho prevíta. Moc vám děkuji, velevážení pánové, a podepsaný Petr z Prahy. Tak on to robil. Bolo prirodzené v celej histórii, že ľudia z úcty nie voči ani tak tomu človeku, ale voči úradu a na prvom mieste voči Bohu, aj z úcty, s istou pokorou, akože vlastne boskávali ten pastierský prsteň, ktorý či biskup alebo pápež mal. On v podstate sa stavia proti tomuto všetkému, čo je v tradícii, čo sú prirodzené zvyčaje, vlastne zvyklosti, a veriaci to robia z úcty voči Bohu, z úcty voči úradu. Dá sa zbaviť Bergoglia prirodzene, že sa dá. Akým spôsobom? No kardináli a biskupy musia zvoliť nového pravoverného pápeža. Kňazi mali by prestať spomínať v liturgii meno Bergoglia, to znamená žiadne v jednote s našim pápežom Františkom. Absolútne nespomínať v liturgii a veriaci modliť sa a konať pokánie a prosiť pána, aby jednak oslobodil cirkev od Bergoglia, ale aby dal a modliť sa intenzívne za to, aby dal nového a pravoverného pápeža. Dobře, tak máme tady další dotaz. Dobrý večer do studia. Zajímalo by mě, v jakých zemích máte kontakt s kněžími, kteří mají stejně kritický pohled na současné vedení římskokatolické církve. Saša od Hodonína se ptá. Tak skoro v každé zemi, v každém státě je, když to třeba nepřeženu, tak aspoň desetina takových upřímných kněží i biskupů. A právě to nám dává velkou takovou naději, že pokud by měl odvahu Viganò vzít na sebe tu zodpovědnost a ten krok se udělal, tak by Vlastně v každém státě se vytvořila pravověrná církev, katolická, opravdu katolická, Kristova církev, která, kde by měla několik třeba biskupů a kněží. Já myslím, že i v Česku by se našlo dost kněží a možná i někteří biskupové, kteří by se přidali na stranu Vigana a ne Bergoglia. Nastalo by rozdělení a byl by to takový těžký, bolestný jako proces obrody, ale nakonec vím, že pán Ježíš zvítězí. Dobře. A on také tak, ne? Ale pan posluchač se ptal, zdali jste ve spojení i s kněžími z jiných států, kteří mají stejný pohled na situaci jako vy. Samozřejmě, že ano. A my už jsme i o tom mluvili. Tak mám tady další dotaz. Vážení biskupové, dnešní situaci přisuzuji vyvrcholení politiky římské církve od dob, kdy se římská církev oddělila od ostatních církevních obcí. Teď se ukázalo, že římská církev nestojí na přirovnávané skále, ale na skrytém pohanství a touze pomoci. Nemyslím si, že stačí jen odvolat nynějšího papeže a zneplatnit usnesení druhého Vatikánského koncilu. Celá koncepce římské církve stojí proti Kristu. Jak tedy můžete uznávat římskou církev? Ptá se Tomáš z Brna. Tak jistě to je taková trošku otázka těžká a bylo by třeba dlouho to mluvit, ale Pán Ježíš založil úřad svatého Petra a svatý Petr zemřel v Římě a po jeho nástupce, podle teda těch historických teďka takových studií, byl svatý Kliment, jeho nejbližší učeň. No a toto nástupnictví se potom pořád jako předávalo. Takže jsou patriarcháty, je třeba, že konstantinopolský, alexandrijský, jeruzalémský, potom byly další, novější, no ale mezi těmi patriarcháty první místo vždycky v celé historii od počátku měl Řím. A jistě, že celý ten ústroj římské církve, to je taková lidská věc, která v určitou dobu sloužila, může to fungovat úplně jinak. Třeba i celý ten kardinálové nebo takové ty vatikánské dikasterie nemusí existovat, to není v písmu, ani to není dogma, ale přece jenom vidíme, že Kristus založil jednu církev a že učinil úřad svatého Petra, který má hlídat prostě pravdy víry a morálky. To, že na tyto místa se mohli dostávat lidé, kteří zneužívali úřad, a nejen papežský, ale i biskupský, kardinálský po celém světě, to je tím, že církev se skládá z hříšných lidí. A proto těžko jako tvrdit, že římská církev se jako oddělila od ostatních církví. Je pravda, že po druhém Vatikánu ta římská církev přijala falešné učení a tím se oddělila. No do té doby můžeme povědět, že tam byli občas lidé, kteří byli nehodní toho úřadu, ale přece jenom ta církev měla učení Kristovo. No, a samozřejmě k celému, rozumíte, aby nastalo vzkříšení církve a potom i takové duchovní vzkříšení ve všech národech, tak lidé musí dělat pokání. A když začnou dělat pokání, tak se všichni sjednotíme v Kristu. Dobře. To je podstata. Dobře, děkujeme. A mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, paní Soňo a pánové biskupové, mám dotaz, proč se homosexuálové včetně takto smýšlejících kněží a celá komunita LGBT tak moc zastávají muslimů a vůbec islamizace Evropy, když víme, jak muslimové nakládají s homosexuály, schazují je z nejvyšší budovy ze střechy. Děkuji, píše to Zuzana z Pardubic, nebo Pardubického kraje. Tak vlastně Je faktom, že vo vnútri katolíckej cirkvi je homosexuálna lobby a vlastne táto zaujala miesto. Je to paradoxné, že v podstate by mali byť proti ním, pretože oni ich pripravujú o život, tam sú tresty smrti za homosexualitu a tak ďalej. No treba vnímať to tak, by som povedal, v širšom kontexte, uvedomovať si, že v podstate svobodní zednáři vo vnútri katolíckej cirkvi išli v dvoch frontoch. Prvom, aby ju morálne zničili skrze homosexualitu. Druhom, aby v podstate štruktúra katolíckej cirkvi prispela k islamizácii európskeho kontinentu, vzniku nejakej euroazijskej, africko-azijskej nejakej rasy, ktorá bude bez svojej identity, bez svojej minulosti, že sú to v podstate vonkajšie síly, ktoré používajú štruktúru cirkvi na to, aby zrealizovali svoj plán. Preto im vyhovuje, aby tam bola aj homosexuálna lobby a zároveň im vyhovuje aj to, aby táto štruktúra presadzovala islám v podstate v Európe. Ano. No, já bych jenom doplnil, děkuji za odpověď, jenom doplnil fakta. V Anglii a ve Velké Británii už dnes převažují v mnoha školách muslimské, tedy neanglické, neevropské děti. Většinou jsou muslimského vyznání a jak z Arábie, tak z Afriky. A tam na těchto školách se nesmí vyučovat gender, ideologie, nesmí se tam prosazovat homosexualita, pedofilie je tam tabu právě proto, že ty muslimové, kteří už de facto tu Británii ovládají, konkrétně Anglii, abych byl přesnější, tak si to nepřejí. A tato komunita u nás, která to tady teďka prosazuje, Pride a různé tyhle ty nechutnosti a oprzlosti, tak si vůbec neuvědomuje, že pokud by přišlo tolik očekávané, ta očekávaná islamizace i České republiky, podobně jako to je v západní Evropě, takže oni by byli první, kdož by létli z těch vysokých budov. Oni si to neuvědomují, ale teď jim jde na ruku režim, jde jim na ruku mainstream, jdou jim na ruku všichni politici. Podívejme se, že na té nechutnosti Pride jsou primátoři a politici vysoký, no a tak toho využívají. Ale to je otázka i na odpovědi na toho tazatele. Oni netuší, že by byli mezi prvními obětmi práva šaria. Tak a máme tady další dotaz. Moc vás všechny zdravím. Podle toho, jak to vypadá s církví, tak to musí být postaveno na pedofilním buzeranství všech nejvyšších ve Vatikánu. Jenom tak je možné udržet tu prohnilou bezbožnou svoloč u moci. Říká se, že na každou svini se vaří voda. Kéž by se tato buzeransko-pedofilní svoloč, kéž by se smažila pekle. Omlouvám se všem poctivým kněžím a věřím. Děkuji za krásný pořad. S velkým pozdravem Vladimír ze Zábřehu. Takže tak to bylo spíš tak jako konstatování. Ale tam nastolil pan Vladimír Zmenovec, nastolil takovou otázku. Já ji upřesním. Pánové, co říkáte na to, že je o Bergogliovi známé, teď to vyplulo na povrch, že on řadu let kryl všechny vysoké hodnostáře Vatikánu, kteří tuto většinou pedofilní homosexuální praxi provozovali. Tak to jsou fakta. A bohužel není to jen Bergoglio, ale byl to i Jan Pavel II. Obáváme se, že to dělal i Benedikt, a začalo to samozřejmě Pavlem VI, který byl aktivní v této věci a dosadil na klíčové místa v církvi tyto lidi, kteří tuto síť potom pomalenku rozvětvili všude. A bohužel jsou to fakta, no, nedá se s tím nic dělat. Ne, Nevěřím, že tam je jako 100% jich ve Vatikánu, ale možná na 90% to může být. Ja by som možno len k tomu dodal konkrétne fakty. Vlastne od roku 2013 Bergoglio vedel o kardinálovi McCarrickovi, ktorý sexuálne zneužíval niekoľko generácií seminaristov tam v tej diecéze, v ktorej pôsobil. 10 ročiami bol prikrývaný McCarrick kardinálom Wuerlom. A prirodzene od roku 2013 Bergoglio vedel o tom, kto to je McCarrick. Napriek tomu Bergoglio ustanovil McCarricka, tohto zvrhlíka, sexuálneho zvrhlíka a predátora, za svojho poradcu a dokonca ho dosadzoval do funkcií zvláštnych misií. Ako, je to nonsens, no je to tvrdá realita. Ďalším takým prípadom je biskup Zanqueta z Argentíny, ktorý aktuálne je vyšetrovaný argentínskou prokuratúrou za sexuálne zneužívania s priťažujúcimi okolnostiami. Bol mu odobraný cestovný pás, je vystavený domácemu väzeniu, nemôže cestovať. Tento Zanqueta v podstate je duchovným dieťaťom Bergoglia, Bergoglio je vlastne jeho spovedníkom. Tak Bergoglio vedel o prípadoch tohto sexuálneho zneužívania už v rokoch 2015 i 2017. Bol tento Zanqueta zažalovaný 5 kňazmi a boli uvedené dôkazy, vedel o tom primas Argentíny, nuncius Argentíny plus Bergoglio. Bergoglio ho prikryl, Zanquetu, keď to už bolo neudržateľné, tak Zanqueta, arcibiskup, vlastne podal sám demisiu, ale odišiel do Ríma, Bergoglio ho tam povýšil do istého úradu, čo bolo úplne nepochopiteľné. Ďalším takým prípadom, ktorý sa stal priamo vo Vatikáne, a to v predseminári, alebo malom seminári Pia X, ktorý je len pár krokov od domu Sancte Marte, kde býva Bergoglio. A v podstate došlo tam k tomu, že od 13 rokov, v priebehu celých 5 rokov, bol jeden seminarista, ktorý bol v tom malom seminári, sexuálne zneužívaný seminaristom, ktorý mal približne 21 rokov. Prirodzene, ten vek stále rástol akože s pribúdajúcimi rokmi. Jeho, dá sa povedať, spolužiak Kamil Jarzembowski túto vec udal najprv predstaveným, potom keď predstavení na to nejak nereagovali kardinálom a koniec koncov v roku 2014 o tom informoval samého Františka. Bol ustanovený vlastne súdnou cestou, bol ustanovený don Andrea Stabelini ako človek, ktorý mal preveriť tieto fakty. Zistil, že zodpovedajú realite a začal vlastne súdne konanie. Krátko na to vlastne jeho predstavený biskup diecézy Como, ktorý má na starosti vlastne tento seminár, ho zbavil úradu. Potom mu bolo vyhrážané aj zo zboru kardinálov. Nakoniec bol zbavený úradu tento don Andrea Stabelini, ktorý bol odvážny a chcel túto vec vyšetriť a dotiahnuť do konca. Tento chlapec Kamil Jarzembowski, ktorý v podstate udal tieto zločiny, bol zo seminára vyhodený. Ďalší 2 svedkovia, ktorí sa k nemu pridali, radšej zo seminára sami odišli. A tento predátor, ktorý znásilňoval, v roku 2017 bol vysvetený na kňaza. Ďalším takým strašným faktom je biskup Peña Parra, ktorý je v podstate 3. najsilnejšou osobou vo Vatikáne, tak tento bol usvedčený skupinou veriacich z nemorálnosti a z ťažkých sexuálnych škandálov. Napriek tomu ho vlastne Bergoglio ustanovil za tohto v poradí 3. najmocnejšieho, najvplyvnejšieho človeka vo Vatikáne. Tu je len zo pár faktov. Bergoglio navonok vystupuje, ako keby mal nulovú toleranciu voči sexuálnym zločinom a predátorom. No on sám ich kryje. A není to, pánové biskupové, právě proto je kryje, protože ví, že tito lidé jsou vydíratelní a de facto se nikdy proti němu nepostaví. To znamená, že on si je tak jako jistí, že budou vždycky dělat to a podporovat ho v tom, co on říká ve všem, protože tím, že jsou vydíratelní, tak mu budou vždycky věrně sloužit. Áno, aj toto je jeden z momentov, to máte úplnú pravdu. Ďalší taký moment, dovolím si ho vysloviť nahlas, som presvedčený o tom, že aj on je súčasťou tejto zvrhlej ako mafie skorumpovanej, ktorá je v najvyšších miestach cirkvi. To znamená, to sú kriminálne zločiny. Nie len tie sexuálne zločiny, konkrétne fakty, kde sa dopúšťali nejakého obťažovania konkrétnych seminaristov alebo neplnoletých, ale sú zločiny a práve aj tieto prikrytia zo strany biskupov, kardinálov či Bergoglia. Títo ľudia by mali byť trestne stíhaní ako zločinci, ktorí sa zaoberajú organizovaným zločinom. Ale ono to není jenom v Vatikánu. Jistě víte, že takový skandál s tím sexuálním násilím na dětech, a to nejen na pedofilních, teda na chlapcích, ale i na děvčatech, propukl v sousedním Polsku. A propukl tak mohutně, že tam Bergoglio poslal takového svého nejlepšího vyšetřovatele, jak on to řekl, těchto, já tomu říkám, že to je vatikánský inkvizitor, který by měl vyšetřit ty sexuální zločiny velkého množství církevních hodnostářů Polska. Polsko, jak víme, je velmi katolicky zaměřená země a v tom případě já jsem tam četl jenom o jednom knězi, který znásilňoval 3 generace dívek, když byly ještě malé. Nejdřív to byla babička, když jí bylo, já nevím, 12 let, potom její dceru a nakonec její vnučku. A vyšlo to na povrch, když ta vnučka se přiznala někde ve škole a to byla právě ta lavina, která zvrhla, nebo která strhla a odkryla to svinstvo v katolické církvi v Polsku. Co říkáte na tenhle případ, o kterým se u nás v novinách na mainstreamu vůbec nepíše? Ohledně té problematice pedofilie v polské církvi katolické jsme napsali články a také video, velmi takové pěkné, se mi zdá, takové trefné, a reagovali jsme také na video, světské video, kde prostě polští novináři ukázali na rozšířenost této pedofilie, a nejenom jeden kněz, tam jsou desítky a ty oběti svědčili. Tam jsou dokonce 100, tam psali. Ano, a přesně tak. No a právě ten Františkův, takzvaný inkvizitor, tak František, on je jeden z nich z té mafie a poslal také takového člověka, který to má jenom všechno jako pokryt. A myslím, že to bylo dlouhé téma, snad možná příště, a pokud to někoho zajímá, tak na našich webových stránkách najde prostě video, které se týká polské církve a hlavně toho... Výzva k pokání polským biskupům a kněžím. Ano, to je takové, to myslím, že se bude líbit všem, a doporučuji, aby se na to podívali, měli ten čas, a tam také hodně pochopí, co se vlastně stalo s církví a že i v Polsku už katolická církev vůbec není katolická. Ja by som len mohol k tomu dodať, že v novembri alebo októbri minulého roku americkí biskupy chceli na synode prijať konkrétne rozhodnutie, to znamená konkrétne pravidlá, ako postupovať s biskupmi, ktorí prikrývali tieto sexuálne zločiny, taktiež aj s kardinálmi, a už boli pripravené konkrétne koncepty. Bergoglio do toho tvrdo vstúpil a odvolal sa, však veď my budeme na budúci rok tieto veci riešiť, vy to nechajte, vy nič neriešte. My príjmeme rozhodnutie na stretnutí v Ríme. Stretnutie v Ríme sa odohralo, nič sa nevyriešilo a všetko zostalo pri starom tak, ako bolo. Vlastne toto je spôsob Bergoglia, toto je spôsob tej homosexuálnej mafie. To znamená, on aj išiel do toho Polska, len s tým istým cieľom v podstate, aby sa veľmi nerozvírili vody, aby sa uchovalo nejaké status quo, aby sa povedalo niekoľko fráz, je nám to ľúto, sme nekompromisní, nulová tolerancia, ale v podstate sa nič nerobí. Ano, zapomeňte na to. Ano, byl krásný italský film. Vyšetřování skončilo, zapomeňte. Tak a já tady mám další dotaz. A sice, nepoužil Bůh Hitlera, aby potrestal Židy za odstoupení od něj a nepřichází nyní další boží trest pro Evropu? V. Jirásek se ptá. Takže děkujeme, pane Jirásku, za dotaz. Já vás poprosím. Tak dá se takto i povědět. To jsou různé pohledy z různých stran, ale Bůh určitě používá i zlo k tomu, aby lidé činili pokání. Bůh dopouští zlo a právě tehdy, když lidé odpadnou od něho, tak dopouští války, utrpení, aby prostě lidé se vrátili k němu. A tak ten islám a ta islamizace, to je trest za odpad církve od Boha, katolíků i všech křesťanů. A Hitler a Židi, tak je možné, že i toto možno tak povědět, takový pohled, že dopustil na ně toto pronásledování za to, že vlastně odmítli Božího syna, odmítli vlastně svého Mesiáše a ne, že ho teda ukřižovali, ale potom po staletí odmítali a nechtěli přijat pravdu. Tak se jim stalo. Ale jsou to lidé, kteří vyvolávají války ze zištných důvodů a jsou to lidé, kteří vraždí a tuto genocidu, to se nedá nikterak omluvit. Jinak, co se týče Hitlera, tak Hitler nejenom, že vyvražďoval Židy, ale on taky vyvražďoval klérus, a to veškerý. To znamená jak katolíky, tak protestanty. Dokonce bylo v Německu i pár pravoslavných, tak ty také byli Hitlerem nebo nacizmem. I Slovany. No tak to je něco jiného. To byla genocida Slovanů, ale já mluvím o církvi. A nejhorší na tom byli nacisté ve Chorvatsku, kde vyvraždili, řekl bych, 90% chorvatských pravoslavných věřících, včetně jejich kněží. Takže oni, ty nacisté, nevraždili jenom Židy, ale oni vraždili v podstatě kde koho, včetně chtěli vyvraždit Slovany. Podívej se na konečné řešení, ano, pro Slovany. Ano. A Slované se nikterak neprovinili tak, jako že by odešli od Krista, tak je to takové, je to složité téma. A máme tady další dotaz. Hezký večer vám, pane Vladimíre, paní Soničko, a též zdravím statečné bratry, pány biskupy Metoděje a Timoteje. Přeji jim hodně štěstí a odvahy a vše, co pro nás dělají, za což jim moc děkuji a budu se těšit na další shledání ve Velké Dobré. Požehnaný večer vám všem přeje Leoš Budský. Tak a ještě tady je PS, moc pěkný pořad. Děkujeme, Leošku. Takže, pánové, to je na vás. Ďakujeme všetkým poslucháčom i za ich srdečné pozdravy a prirodzene ako to najpodstatnejšie, čo človek vníma, že tá sláva, ktorá patrí, nepatrí nám, ale Božiemu a Svätému menu. A že to, čo tu vlastne aj robíme skrze tú reláciu, alebo aj spoločne ako vy, skrze to rádio, aj tí jednotliví poslucháči, to je v podstate o to, aby jednak sme si uchovali čistým svoje svedomie. Aby sme vlastne dali budúcnosť budúcim generáciám skrze ten osobný boj, skrze tú vernosť pravde. Zostať verný pravde a živému Bohu. A tou pravdou je sám Ježiš Kristus. Takže skutočne ešte srdečná vďaka všetkým poslucháčom Svobodného rádia. A ještě tam byl dotaz, jestli se s vámi pan Leoš Budský uvidí na Velké Dobré. Jenom připomínám, Příští setkání je opět v sobotu, tam jako vždycky na Velké Dobré, 12. října. Takže páni biskupové, rádi vás tam uvidíme samozřejmě. Všech celý váš, jak by to řekla, kohokoliv, kdo tam přijde, všechny vás máme rádi a opravdu vás vždycky všechny moc rádi vidíme. Takže to je poslední zpráva. Já bych se chtěl taky zeptat. Pánové biskupové, myslím, že biskup Metoděj říkal, nebo i Timotej, nevím, některý z vás říkal, že Pán Bůh, když je krize v krizi, takže vyšle člověka, který, nebo kněze, který tu církev pozvedne, obrodí, znova ji vrátí tam, kde má být. Já se chci zeptat, nejste náhodou vy dva a vaši kolegové těmi božími posly? Protože kromě vás v České republice nevím o nikom, kdo by tak statečně, sofistikovaně a odhodlaně bránil pravdu jako vy. Nejste vy ti boží vyslanci? A ti, kteří zaseli to semeno pravdy. Já doufám, že se budou sklízet zralé klasy. Biskupe Timotej, nevíš náhodou, kdo to je? Já si myslím, já bych tak nekladl tu otázku. My víme určitě, že tu milost položil Bůh na našeho patriarchu a my se snažíme jenom mu pomáhat. A já si myslím, že na světě je více takových upřímných lidí, vezmeme i toho Vigana, takže já bych to tak moc nekoncentroval na nás. Já si jenom uvědomuji, tak jak jsme mluvili o tom božím takzvaném trestání, ono víte, každý člověk musí neustále dělat pokání a my to vidíme sami na sobě, kdykoliv nějak třeba odejdeme třeba jenom trošku od takové té radikální lásky, té první lásky ke Kristu, třeba z lenosti nebo z jiných věcí takových. Člověk má to v sobě vrozené, že nechce moc si připouštět chyby, nechce prostě si uvědomovat, že i on je slabý, nemocný, že se proviní vůči druhým, že prostě má v sobě starého člověka, egoismus, sebelásku. No a když s tím nebojuje, když se zapomíná modlit, nebo když ztrácí tu první lásku a takovou tu upřímnost a pravdivou kritičnost, tak Bůh dopouští utrpení. A to je láska ze strany Boží. Dá buď nemoci, bolesti, nějaké pokoření. A my hned cítíme, prostě zřejmě jsem někde se odklonil od té lásky k němu a snažíme se vracet každý den mnohokrát. A myslím, že nejvíce my oba dva s biskupem Timotejem se bojíme, abychom tu první lásku nestratili. Že to je to nejpodstatnější a jak to bude, kdy umřem, co budem, co sama Bůh udělá, to není podstatné. Podstatné je milovat Ježíše a pomoct mu zachránit druhé lidi. Nebych tak podíval se na náš život a tak. Dobře. Já ještě, protože máme chvilku času, chtěla jsem se zeptat, trošku odbočím, chtěla jsem se zeptat na to, jak se díváte na volby na Ukrajině, které dopadly velice dobře pro prezidenta Zelenského. Získal téměř 75%, nevím poslední čísla přesně, ale on prohlásil, že by velice rád navázal nějaké lepší vztahy s Ruskem a dokonce i mluvil o tom, že prioritou je pro něj vyřešení problému na Donbase. Během voleb tam bylo příměří, které sice nebylo 100% dodržované, ale přesto se velice zmírnilo to ostřelování, takže tam byl relativně klid. Jak vidíte jenom tak v rychlosti tuto situaci? Já jenom dodám, přestalo ostřelování těžkými zbraněmi, řádili ostřelovači, snajpři v době příměří. Tak. Ja si myslím, že je ešte dosť ťažké ako hodnotiť dopredu, že kam to bude smerovať. Prirodzene my máme nádej. Či naša cirkev na Ukrajine, či my sami, stále sa modlíme za Ukrajinu a prosíme Boha o zmilovanie. Aby sa zmiloval nad tým národom, dal mu ducha pokánia, modlitby, aby sa odvrátil celý národ od zlých ciest, ako prosíme za Česko, Slovensko, no zvlášť za Ukrajinu. Prirodzene v nás to vzbudzuje nádej, no uvidíme s časom. Uvedomujeme si, že to je vysoká politika a on sa tam nedostal len tak. Však veď, musíme si uvedomiť, že v podstate on pôsobil v televízii, ako v teleshow, ako komik a zrazu sa dostal na úrad prezidenta, zrazu vyhrala strana ním založená. Tieto veci sa nedejú sami od seba. To znamená, aj toto je istý politický projekt. Ale to by mali hodnotiť ako politickí analytici a nie my biskupy. My skôr sa modlíme a prosíme, nech by to už bolo akokoľvek, aby Boh zamiešal karty tým ľuďom, ktorí sú v tej vysokej politiky tak, aby to nevyšlo na slavu, aby to vyšlo na slavu Boha, aby to pomohlo tomu národu, aby skončila tá nezmyselná vojna, bratovražebná, aby sa zmierili tie dva národy, ukrajinský a ruský. Prirodzene, že tu skôr vonkajšie vplyvy manipulovali ukrajinskou verejnosťou a popudzovali ju k nenávisti. Že z ruskej strany si nemyslím, že by niečo také bolo. Nie som si toho vedomý, ani nepoznám také prípady. Že naopak, že častokrát ako s veľkou zhojivosťou sa tá ruská strana vlastne aj tak vyjadrovala, aj tak sa stávala voči Ukrajine. Že popri tom všetkom, čo sa stalo, to skutočne chcelo železné nervy. Ak nie oceľové, alebo neviem ešte aké, že im nepraskli nervy, že ustáli tú situáciu. No a modlíme sa a prosíme, aby sa to dobre vyriešilo. Ano, my se to také přejeme, aby národy ruský a teda i Ukrajina, aby k sobě našli cestu. Bylo by to pozitivní a přínosné pro oba dva národy, pro obě dvě země. Pane biskupe Timoteji, řekl jste to naprosto správně. Musíme vyčkat, protože ani já osobně nevěřím ve absolutní zlo a absolutní dobro. A pan prezident, nový prezident Ukrajiny Zelenský se objevil z ničeho nic a drtivě vyhrál. Něco zatím bude. Uvidíme, jestli to bude ku prospěchu toho národa, myslím ukrajinského, anebo jestli to je jenom další projekt, dalšího oligarchy. Ano, dalšího oligarchy Kolomojského v tomto případě, ale další projekt na ještě větší zotročení a zbídačení Ukrajiny. Nech nám ukáže čas. Ano, doufejme, ale máme naději. Pořád doufejme tady. Doufejme dobré. Naději tady máme. Takže, vážení pánové biskupové, máme po 21. hodině. Já vám moc děkuji, že jste si na nás udělali čas. Děkuji vám za opravdu, dneska to bylo opravdu výživné a velmi důležité povídání, protože se tam jednalo o důležitých záležitostech, které by mohly pomoci světu. A doufám, že ve vaší práci budete stejně tak neochvějně pokračovat jako dosud. A občas se tady zase objevíme, abychom si popovídali. Takže přeju všechno nejlepší a zároveň přeji dobrou noc ode mě. Všechno. Já bych ještě poprosila, pane biskupy, kdyby byli tak laskavi a dali nám požehnání celému světu, všem lidem dobré vůle, a abychom se mohli chvíli zamyslet a děkuju. Tak my také děkujeme především vám, že dáváte prostor nejak tak nám, ale Pánu Ježíši a pravde. Chceme a sme vám veľmi vděční a za vašu odvahu a u té příležitosti chceme společně s Timotem popřát panu Vladimírovi zdraví a požehnání Boží, aby dlouho žil a pracoval dál, jak pracuje, protože dneska na Slovensku je svátek Vladimíra. Svatého, takže aby mu ten svatý Vladimír, který vlastně byl tam knězem v Kyjevské Rusi, aby mu dal tu svoji svoje požehnání, svoji víru a statečnost. Takže vám přejeme všechno nejlepší a všem Vladimírům také. Děkuji moc. Biskup Timotej nám dá požehnání. Děkujeme. Pane Ježišu, ďakujem ti za dnešný večer. V druhom žalme sa veľmi tak jasne hovorí o tom, že sa zbiehajú národy a kniežatá proti pomazanému, proti tebe, Pane Ježišu, z nepochopiteľných príčin. Teba nevinného znovu chcú zabiť v dušiach ľudí. Prosím ťa, Ježišu Kriste, aby si vylial svojho Svätého Ducha a svoju moc na český, slovenský, ukrajinský národ. Odovzdávame ti obzvlášť tú Ukrajinu, toho prezidenta Zelenského, tú novú vládu, ktorá bude zostavená. Prosíme ťa, Ježišu, aby ty si mocne zasiahol. Prosíme ťa, aby si zabránil genderovej ideológii v Česku, na Slovensku, aby si uchránil Česko i Slovensko od tej Istanbulskej zmluvy, od liberálneho fašizmu. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, aby si zahnal na ústup akúkoľvek démonickú silu. Ježišu Kriste, aby si pretrhal všetky putá okultizmu, novopohanstva, svobodného zednárství, cirkevnej apostázie, odpadlíctva. Baránku Boží, aby si si povolal skutočne národy nové, ktoré budú kráčať cestami pravdy po tvojich Božích zákonoch. Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si požehnal pána Kapala, pani Soňu, celý ten tím ich spolupracovníkov. Ukáž svetlo svojej tváre, Pane Ježišu, v tento čas a nech tvoje sveté požehnanie zaplaví, Pane Ježišu Kriste, celú zem, aby každý človek dobrej vôle okúsil tvoju milosť, tvoju prítomnosť, tvoju lásku, Pane Ježišu, aby spoznal krásu tvojho svätého zákona, aby dokázal pochopiť tajomstvo tvojej obety na kríži, cenu tvojej drahocennej krvi, výkupnú obetu, ktorú si priniesol za nás, za naše hriechy. A nech tvoje požehnanie, Ježišu Kriste, zostúpi na túto zem, zasiahne ľudské srdcia. To v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Děkujeme mnohokrát za požehnání a děkuji vám i za všechny naše posluchače. Doufám, že je to oslovilo a v tuto společnou chvíli jsme s vámi mohli tyto boží slova vyslechnout a prožít. Jinak vám, pánové, přeji mnoho sil do dalších dnů vaší neunavné práce. Prosím, pozdravujte všechny vaše bratry a všechny a všem velice držíme. Sestry. A samozřejmě všechny sestřičky, protože moc na vás budeme myslet a velmi si přejeme, aby to dobro, které vždycky se objeví jako protiváha zlu, kterého je velmi mnoho, které se tady všude na nás řítí a které je velmi potřeba, tak já vám přeji toto dobro a přeji vám, aby se tam byli spokojeni a doufám, pánové, že se brzy uvidíme. Děkujeme mnohokrát. Já se ještě jednou děkuji za přání ke svátku, který je na Slovensku a děkuji, pánové, za to, že jste. Děkuji. Dobrou noc. Dobrou noc a brzy naslyšenou. Dobrou noc, vážení a milí posluchači, a mějte se fajn a doufám, že se brzy zase setkáme u dalších pořadů. Nashledanou. Požehnám, dobrou noc. Dobrou noc. Požehnám. Takže, děkujeme. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s pány biskupy a já se s vámi taky ze studia Beta loučím a předávám vysílání dalšímu studiu. Od nás ze studia Beta je to všechno. Dobrou noc.